Musím to video natočit ještě jednou. Nejde mi tam prostě v editoru vymazat jedno slovíčko, nějak mi to nejde, já to s tím neumím. A musím teda konstatovat, že na naději se mě zeptala Jitka, paní Zemanová, že my jsme si snad ani nikdy nepotykali, mám takový pocit. Já mám pocit, že ona mi začala akorát tak tykat, ale jako to bylo tak celý, jo, ale my jsme si jako asi nepotykali, jo. Takže proto říkám paní Zemanová. Ona se mě zeptala, jestli bych Lence ublížil, jo. A já jsem kejnul hlavou, že jo, jako, že jo. A ona něco tam koukla na Šmáklovou, řekla, no a je to tady, nebo něco takového. A nevím, jako, o co jim šlo, jo, na co se ptali, vlastně vůbec nevím, na co se ptali, ale Lenka s Jirkou ke mně chodili a prostě pili tady víno, jako alkohol, jako tvrdý alkohol, že jo. A Lenka při těch svých ožraleckých stavech prostě tady začala řvát, že Mázla zabije, jo, začala tady mlátit do všech garáží a vyhrožoval mu policajtama a takový, a že půjde do vězení, jo, a že ho zavřou a mě, jakoby, a naměřvala, že mě zavřou, a pak tady řvala o pomoc venku, jo, a vyhrožovala mobilem, a já jsem prostě, jakoby, prostě Lenka, jak tady začala mlátit do těch vrat, tak já jsem jako řekl, jo, Lenko, já jsem tady jako nahlášený na úřadech, že úřady to vědějí, říkám, já zavolám ty policajty. Já se toho nebojím, vole, jo. Já prostě zavolám na policii, že tady děláš takovýhle virvál, vole, aby si pro tebe přijeli. No jenže Lenku nešlo takhle skrotit, jo, v těch jejich stavech, v těch jejich delíriech, nebo co to bylo. A Jirka byl prostě ve stavu, kdy už mu to nedocházelo, už mu to prostě nedocházelo. Byl v takovém stavu, že už mu to nedocházelo. A když tady Lenka seděla a začala řvát, že Jirku podrže a že ho zabije, jo, začala se tady dívat na nože a začala se jako hejbat, tak jako já jsem byl v tu chvíli připravený prostě tady něco chytit po ruce a zabít jí, jo. Jakmile by držela v ruce kudlu a řvala, že ho zabodne, tak mě by bylo jedno, že Jirka prostě v takovémhle stavu, protože on už prostě nevěděl, jako jo. On už prostě, mně to nepřišlo srandovní, jo. Možná, že jim to přišlo srandovní, mně to nepřišlo srandovní. A když tady Lenka byla v takových stavech, tak prostě jsem byl přichystaný se bránit, nebo respektive ubránit Jirku, aby na něj ona nešla prostě s kudlou. A když se mě prostě paní Zemanová zeptala, jestli bych Lence ublížil, tak jsem kejmul hlavou, že jo, prostě ublížil. Protože jakmile by Lenka tady vzala do ruky nůž, tak bych po ní šel prostě jako po svini. Jako po skurvený svini. V tom minulém videu jsem řekl, že možná, že Lenka dostala důchod, možná, že Lenka má důchod na hlavu. To vám žádný blázen vlastně nemusí ani říkat, že jo, že je nějaký nesvéprávný idiot, nebo nějaký kripl, že jo, nějaký psychopat, nebo že třeba seděl za vraždu dítěte třeba. To vám žádná ženská jako neřekne. A Lenka jakoby je chronická lhářka, jo. Lenka si pořád vymýšlí, Lenka třeba přišla s tím, jako že jí umřelo dítě, já bych jí politoval, jo. Tak já jsem jako politoval toho dítěte, ale ne jí, jo. Takže pak v pondělí, to mi řekla v pátek, a v pondělí prý dítě jako zase žilo a zase o něm vyprávěla jako o živým. Jo, takže když se mě jako paní Zemanová zeptala, že jo, tak já jsem kejvnul hlavou, že jo, prostě. Protože jsou věci, přes který vlak nejede, a prostě já bych Jirku bránil. Prostě bránil bych ho, jo. A teď jsem chtěl ještě něco říct, jo. Prostě nechci je tady, jo. Lenka je těžký alkoholik, který prostě má takovýhle stavy. Je tam i, mám i jedno video, ve kterém je jako opravdu nachcená jako dobytek. Nedám ho na internet, protože to nedělám. Protože ona by to asi nechtěla. A říkám, už je tady nechci, protože nevím, co z toho Lenka má. Že to je, možná to je srandovní. Možná to jsem vlastně napsal k tomu videu jakoby koment. Možná, že na naději třeba si mysleli, že jsem nějaký úchyl, vole, a zvrhlý, který ubližuje ženským, a že bych jako jí chtěl jako nějak ublížit, jo. Tak jakoby já bych neublížil, jo. Ve chvíli, kdyby držela ten nůž v ruce, tak, jak jsem řekl, šel bych tý svini po krku
a před jejím přítelem bych jí prostě probod nebo zamordoval. Bez ostychu.